Takže čus lidi, zdraví vás opět Luke Later u dalšího videa z Minecraftu. Jo, dobrý. Dnes to bude Minezee, jestli to někdo z vás zná. Já nevím, jak bych vám to asi tak popsal. No to já to budu hrát a uvidíme. Je to prostě na svůj způsob napíšete Minezee spawn a prostě se někde zrodíte. Chce se zrodit v poušti, v bažinách a v normálním velkém lesík. A je to, bylo by se říct, i na způsob hardcoreu, že když umřete, tak se můžete po 25 sekundách připojit opět, ale budete mít tyhle základní věci, co mám teďka já. A pokud, když se normálně odpojíte, dáte prostě disconnect serveru, tak se vám opět věci smažou a začnete taky od začátku. Musíte takhle, když se chcete odpojit, tak takhle mít v ruce ender perlu a klikněte pravým na myši, tak vás to začne odpojovat. A když se jimnete, tak vás to už neodpojuje. Jsou tu dungeony, takhle schovaný, jsou v nich truhly, ničit se tu nedá. A je tu hráč, je to americký server, je to 2, já vám ještě jenom odkaz, já to asi ne. Zkusíme ho zabít. Jo, a vidíte, stal se z něj zombík a ty zombíci jsou strašný sprinty, takže bacha na ně. Jo, jídlo se tu nestekuje a když sníte jídlo, tak vám dá půl srdíčka a hungry. Hunger vám prostě nedobí srdíčka. A no, docela štěstí, že se seknu v pavučinách. Jsem zabil 2. A když se chcete doma, aby nás neučili, tak je možno, že také budete proklikávat mečem, tak na vás nepůjdou lidi. No, záleží jaký, když jsou fakt silný, tak skončíte rychle. Já si teda vylepším helmu. A leather tunic. Sugar. On se dá jíst? A co jsem? Já to spí? Tak... To tě baví, jo? To je super. Tak, já jdu ještě dolů. Koknu se sá. Dungeon už je naprosto prožeraný. Ty papírky taky nevím, k čemu jsou. Já taky mu to vždycky ukážu a zmizíme. Já bych se to vám přeložit. 4 na 4. A? To vám někdy můžu dát to dát na úze a opět vám stmaví obrazovka. A to je úplně v pohodě. Víš, že s ním sice drá, ale uvidíte, že mi to nedává srdíčka. Což je teda epický hardcore. Tyhle ty díly by mohly být tak 10minutový, protože mě nachcípnu asi hned. Uvidíme. Bych mohl být jeden díl, ale jeden život, jeden díl. Což by mohlo být taky možno. A s lopatkou tady můžete ničit kaktusy a cube weby, nebo pavučiny spíš. A když máte dřevěnou matičku, tak tady můžete ničit mušmor, neboli houby, melon bloky a víty. A z toho si tam můžete vykraftit jídlo. No tady v podstatě, XP bar, tady si vidíte moji myš, tak tady hned pod srdíčkama je XP bar a ten, čím více plnější, tak vás slyší zombie a musíte tady pít, vidíte, já mám jenom 14, teď se napiju a mám 20 zase. Takže když už máte něco mezi 2-3, tak už byste se asi měli radši napít. Je to úžasný, ale je snad 10-15 serverů, nějaký jsou i privít, ale většinou bývají plný, i když tahle dvojka docela se tam teďka jako lidi naženou. Jsou americký servery, těch je asi 7 nebo 8, pak jsou evropský, ty jsou 3 a jeden australský. A privít neboli jako uzamčený, kde musíte být na nějakém whitelistu asi, tak tam jsou 2. No to je v podstatě jedno, já vám než tak dám link do popisku. Ty tady hrajou docela často. Teda ještě hrajou Tekkit.
To jsou zatím dvě, co hrajou normální MC, teďka jak nehrajou. No v podstatě tohle je normální Minecraft. Teď jsme tu teda neviděli žádný zombie, což máme štěstí. Ale chtěl by to najít takovou úplně velkou, dá se říct pevno. Zatím jsem nepotkal snad Čecha na serveru, teda jednou Slováka, ale to bylo asi tak všechno. Jinak je tady fakt Američanů hlavně. A vidíte, tady jsou ještě lesíky, kde se můžete spawnout. Ty jsou snad asi... Ne, možná nejlepší, ale i když zase desert neboli pouště jsou nejlepší. Těžko říct, ale zase tyhle lesy jsou dobrý na dungeony. Tamhle, hele, tamhle nikdo je, no. Asi s ním fajtit nebudu. Já myslím, že vždycky jeden život na jeden díl, takže by mohly být nějaký díle. Tak 3 nebo 2. Uvidím. Ježiši, ty mě jak šunky. Si to vezmu, i když vůbec nevím, k čemu to je. Já mu napíšu thanks. Oh my god, tam by to dal. No, já se po břechu kusípnu. Tak. Michael Heb Family Minor. Tady už je to všechno prožraný. Mario. Takže se ještě podívám na tady těch zbylých budov, jestli už teda nejsou rozkradeny. Tu je druhá. Papírek a to, já to vezmu. Teda tam papírek to tam možná může. Tam je čestka a tady jedna taky. Ne, co mi to zabíjí? Chcípně. Snad mohla bych na sebe healnout. Nemá nůžky, což je docela škoda. Já jsem zvyklý proč mačkou hrát Enter, to je v terárce. Píšete Enter. Milk, to je myslím, že proti zombičí otravě, no, můžeme ji vypít v podstatě hned. Šípy, jsou to docela... Tak uvidíme, a má docela málo životů a chtěl by to nějaký jídlo. No, to fakt nám nic nedá. No, dokud nechcípnu, tak ještě jdu hrát. Když tak vám dám IP i hned tady na ten server, ale pošlu vám i list ostatní. Nejde tu TPAčko, takový ty prsty, je to asi jenom tady ten. Vidíte? Ty zombíci mají sprinty, to jsem vám ještě ani neřekl. Chcípni, dohání mě. A ve vodě proti ním snad nemáte ani šanci, jako ty vás drženou jak... Ty jsou u vás hned snad, ty snad umí plavat. Mít nějaký efekt, tak by to ono bylo i vidět. Já si tady opravím meče. Tady je workbench si taky nemůžete pokládat, no takhle. Musíte hledat i ten dungeon, nebo možná i v jiných je. Vím, že tady je crafting. Chtěl by tam najít nějakou matičku. Ale zombie, no to nedám, to mě zabije, ale tak bude se nedá. Nejlepší je, že mi se tady trošku lagujou. A mi tohle na singu, tak asi nechcípnu to. Vůbec, jo. Vytáhnu, čekaj. Jo, vyfajtil jsem ho.
Tak zabili jsme 5 zombíků. Chtěl bych dát 10. No jestli budeš to mít studený a tvrdý. No to už to je tvrdý. No. Slyším tu zombie. No, půl srdíčka, to tady jako asi moc neudělám. Tak uvidíme, ještě aspoň zkusíme jednoho dostat. Já jsem aspoň 10, ale to asi s půl Hungerbarem nedám. Zkusím napsat, jestli tady nemá někdo nůžky. Třeba tamhle ten. Heal me. Jo. Tak já se někdo nehýlná. Já můžu vás tady zabít hráči, takže jako bacha na to. Ale mám Hungerbar, teda. A do to flash, to mi nedá. To znamená, kde ty to někde viděl, no to je... Ježiši Krista, tak ty jsme chcípli. Já už to vidím, ale bacha. Oni mě zabijou, myslím, že. A nic nedrou. A je po mně. Ten, teď už je po mně, ale fakt. Fight. Nechci ubudit, No. Jo, sundal jsem tě. A jenom má to flash. Zabili jsme jich 6 z 10, co jsem chtěl. On jich vlastně může to zabít nekonečno, ale... Tolikrát to asi nedáte. Tak, starý Minecraft, tam se vám tak jídlo nesekovalo. A teď, co je tohle za blok? Jo, to jsou ploty. Mohli by tady... Tohle to se mi nedá. Good Barrett Family Crib. Tady by něco mohlo vejít. Sklon. Tady na mě vyskočí zomb, no. Já už to čekám. Myslím, že mě za chvilku někdo buffne a kill you a skončím. Je vidět, že tady v tom moc by se dá považovat za dungeon. Nic není. Musíme jít dál zpátky. Tamhle něco je. To je možná, jo, to je na cestu. Nevím, v čem jsou mi tady kaludrony, ale slyším zomba. To je docela špatný. No, tady nemůžu hitnout. No tak... Já už vím, teďka mi dá, já si řeknu o cube. Kill you. Ne. Jo, dostal mě. 6 z 10. Vám musíte do 5 sekund počkat a pak se můžete připojit. No, doufám, že se vám teda tady ta ukázka líbí. Mě to baví. Tohle mě teda dost baví tady na tom serveru, takže přijďte sem taky a doufám, že se vám video líbilo, potěší like a odběr. Budu se těšit u dalšího videa. Díky a čau.